3KK, to jako Češi máme rádi. A je jedno, jestli jde o fajn byt, nebo klasické kombo, kilo, káru a klid. Ale dá se podle toho nahlížet na život? Jasně, pojďme na to mrknout. Napřed je tady Kalokagatia, která kombinuje fyzickou kondici a duchovní růst. Zjednodušeně řečeno jde o to, aby se člověk soustředil jak na tělo, tak i na svou mysl. Protože jedno bez druhého jednoduše pokulhává. A díky tomu pak můžeš citovat Platóna s muskulaturou Arnolda Schwarzeneggera. Následuje Kaizen, což je metoda drobných zlepšení každý den. Třeba když chceš udělat nějakou změnu v životě, tak na startu to může působit docela děsivě, jako velká věc. Když tomu ale věnuješ každý den 15 minut, tak na konci roku je to 90 hodin a to už je nějaká porce času. Kaizen je tak dokonalý hack proti paralýze. A nakonec kintsugi. To je japonská technika opravy keramiky. Jde o to, že oni nevezmou rozbitou misku a vyhodí ji, ale oni jednotlivé kusy slepí zlatem. Díky tomu jsou pak praskliny viditelné a přiznané. A stejně tak to funguje v životě, protože jakákoliv chyba, jakýkoliv neúspěch tě formuje. Tak se toho neboj a klidně to přiznej, je to součást tebe. A tohle je naše jednoduché mentální 3KK, na které ani nepotřebuješ hypotéku. A pokud tě zajímá víc takových věcí, tak dej follow.